Oh, vidíme. Osmnáct nábojů a byl mrtvý dřív. Srat. Kámo, on má CR-ko, ne? Ty vole, ani se neškrt, vole. Co zabil? Aškou? Co, MP7, vole? A ty další. Ten si měl přebít. A to bude stačit. Tady jsou dva ještě. Kurva, nabíjej. Kámo, ti říkám, že to je největší masakr, tato zbraň. No, ale že se liš. Já ty vole. Já krvácím normálně, hele, pak že jsem nekrvácí. Jo, vaši fakam. Jo, a to fakt to, jo, dělá i to, koukám. Mám další i fakt, potřebuji ještě. Akorát to nabíjení hrozný, jo. To je dobrý ten stůl, právě nabíjet tyhle náboje, když to z toho lítá jako píča, ty ve rychle. Já se sucvakal, ty vole. Co tady chcete všichni, vole, furt? Nebo trahujte mě, nabijem si MP7, vole. Tak jak mrtvo tady na hromadě, ne? Úplně čau.